ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Líkun a vítám vás tu dalšího pokračování ze hry Chernobylite. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Půjčím na virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vr4u.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Čau, pokud se ti video bude líbit, nezapomeň hodit like, odběr se zvonečkem, aby ti neunikl žádný další a vyjádři se mi dolů do komentářů, protože to mi úplně nejvíc pomůže. Díky moc. Tak jsem tu u tady toho dalšího otazníčku a jdem se podívat, co nás tu čeká, co nás tu nemine. A vidím tu někoho chrupkať. Můžeš mi říct, co to... Ne. Tak to není živý. What the fuck? No do něj můžu šít jak chci. Ej kámo, tak žiješ nebo nežiješ? Jako podle všeho. Podložená hlava, chrápe. Nějaký polštářek tam je, ale absolutně s ním nejde nic dělat s chlapákem. Takže my se půjdeme podívat dál, ten barák máme prozkoumaný, takže se půjdeme podívat, co je tady. To mě někdo může vidět. Tady někdo je. OK. OK, chlapci. Kde? Mě to ukazovalo, že mě tady může někdo vidět. Ale odkaď? What the fuck? Nevadí, neptám se. Skočíme si tady sebrat všechno možný. Pak tu budovu samozřejmě musíme obejít. Tamhle někdo někde je. Houby. A... Jak se mám dostat do toho? To bude asi uvnitř budovy, předpokládám, takže to obejdem. Tady je týpek. Tam je týpek. Mě teď zajímá, jak moc dobře funguje ta kuše. Jo, já když někoho zajebu, tak to stejně... mi to stejně ubere na sanitě. Ale vrátilo mi to munici. Jako za mě je to hodně good. To se mi líbí, ta panenka tady zasvale. Tak. Tak tamhle to si pozbírám. Tady ještě něco je? O, jasný. Munice. Houby. Tady chlapku bylo ale víc. Ten je tamhle. A ještě někdo někde? Protože tohle můžeme zlikvidovat jako úplně na potichu, že jo?
Tak a vypadá to, že chlapec je tu jediný, tak ho zkusíme vypnout. A nic nám to neubere. Protože vypadá to, že kuší nám to furt bere sanitu, což samozřejmě nechcem. Tak. Nějaký věcičky. Vypadá to, že tady je to clear. Tamhle nahoře něco je. Ale tam se musím někudma dostat. Tak hodíme si tady tohle. Ať vidíme, jestli tu někde něco se válí. Tyjo, kudma se dostává do toho baráku, protože tady je to zamčený. Oj. Kde je? Kde jsou chlapci? To otevření dveří nebylo moc chytrý. To nebylo vůbec chytrý. Jo, je tam nějaký cápek. Dobrý, nechně. Nekoukej sem, vole. Já si to tady chci projít jenom nahoru do té budovy. V klidu. Tak, pamatujete si někdo, jak se zapíná baterka? Xkem? Cčkem? Ty vole, já to chvilku nehraju. Tak, tohle. Svítil na V, dobrý. Už to chápu, dobrý. Předpokládám, že víc věcí než tady tohle tady není. Čo, kámo, to je nějaký Sam John? Who's there? Why are you loitering here? Easy. I'm just looking for some parts. What? Speak louder. I'm looking for some parts. Stop yelling. It's not safe here. Why isn't it safe? What kind of question is that? NKVD, of course. NKVD? The secret Soviet police? These bastards came around here snooping. They arrested my sister-in-law for being a kulak. And she only has two cows. Two fucking cows, goddammit. The NKVD doesn't exist anymore. You don't need to worry about them. Yes. Yeshov is a piece of shit. His goons are persecuting everyone. Even decorated war heroes like myself. Duh. Oh my. What? You've got to speak louder, lad. My hearing is not so good anymore after some fritz threw a grenade into my bunker. Do you have anything to trade? Perhaps some parts? Why didn't you ask sooner? Of course I do. I'll trade you junk for some bullets. I need to arm myself in case the NKVD comes back. Vyměnit munici za šrot. Did you find anything really valuable? Podíváme se, co má za vybavení. Získat jednu plynovou masku za 10 nábojů do pušky. A nebo kovový plát za náboje do revolveru. To nepotřebuju. Ale ta plynová maska by mohla být docela good, ne? To piknem. Tak, tohle nechcem. I'd like to exchange a bullet for some scrap. Podíváme se, co má za šrot. 5 chemikálí za 4 náboje do pušky. To není špatný. A 5 mechanických. Já toho mám dost, takže jako proč ne? Proč ne? See you later. Tak já si chci podívat, jak na tom jsme. Dobře, jako tohle máme.
Jo, počkat. Aby fungovala, vyžaduje filtr. Jo, jasný, tady máme ty filtry. Tak, já si ho sundám. A to musíme nosit u sebe, protože tady na něm budeme mít ty filtry, který vlastně budeme používat. Super, máme nějaký suroviny navíc, to se hodí. Tak jdem dál. Co tu máme dalšího? Tady je hlídka, ale tady máme něco, co budeme chtít určitě prozkoumat. Ale my si tu hlídku chceme zlikvidovat, jako mohli bychom teoreticky. Já sundám baterku. Podívám se, kde jsou. Že jeden chlapec je někde tamhle. Toho nevidím. Druhý je tady. Tam ten se nehejbe. Když ten napůjde dostatečně blízko, tak ho sejmu. Tak, tenhle je vyplay, easy. Díky tomu skillu, co máme, nám to nic nesebere. Ale z něj máme aspoň munici. Já mám pocit, že tady toho idiota jsem bugl za dveřma, že? On tady chodil, já mu otevřel dveře do cesty a on teďka chodil do těch dveří, to je vůbec, to neumíš zavřít, vole, idiote? Takhle tady úplně zbytečně pošel. Ale jako já si stěžovat nebudu. Tak. Něco ve vašem autě se dá lootnout? Nedá. Tak se jdem podívat, co je tu dál. Za těma dalšíma dveřmama. Za další bránou. Počkej, já si chci... Zkontrolujem surky, jestli se tu někde nějaký neválej. Tamhle nahoře. Wow. Filtr. No, vojáci to tady schytali. Tou záhadnou věcičkou. Ale tamhle nahoře jsou suroviny, které chci. Já dostávám radiaci tady. OK. O to. Co to bylo za zvuk, vole? Jsem se lek. Tak. Dovnitř. A teď už nám zbývá jen vlastně náš přímý quest. Já ani nevím, pro co tu jsme. No, tady je nějaký outpost nahoru. Jasný. My se musíme dostat někam tady. Memento z minulosti. Jo. Předpokládám, že to je tady vnitřkem. Tamhle se něco válí. To bude ono. This is the same music box I gave to Chana for her birthday. What's this? There's something clipped to the inside. Is this a bug? So, Tatiana was under KGB surveillance. Why? What did they want with her? KGB. Tatiana hrací skřínka, uvnitř bylo staré odposlouchávací zařízení KGB, ale kvůli čemu? OK. Why did you come here? Hey, hey. Recognize it? You wanted to talk. Let's talk. Not with me. The old fella wanted you to see this first. You're running out of time. How did you get it? Not here. Meet me in the building next door in a couple of minutes. This just keeps getting better and better. Mhm. Okay. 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 Memento z minulosti. Další. Sam John. Jürgensen, jasný. Takže teďka jenom prostě jednoduše běžíme. Kámo, tak tohle bylo divný. Já přísám, že jsem tady viděl někoho tančit.
A teď mám pocit, že to nebylo ani v té hře, ale že mě tady jako z toho haluzí, ty vole. Oh fuck. My chcem tady do toho baráku. Se dostat. Další příděly. Kudy tudy do Betléma? Tak tudy. Někam tamhle. To vypadá, že bude asi ale něco nahoře. Tady jsou další mechanický. Když já jsem to tady už lootil, ne? Nebo ne, to je divný. Já mám totiž pocit, že jo. Nevadí, jdem tamhle nahoru. What took you so long? Did the tiny dancer get your attention? Old man said it would. He's gonna test you before he decides if he likes you. Every fucking thing is a test with that crumbling fruitcake. But at least he pays well. Are you going to explain to me what this is all about? Captain Spastic said you'd recognize a big fucking radar assembly and that it means something to you. Then he mumbled something about the Rat King and the end of the world, but I don't think he was serious about that part. I came here to talk to the old man, not his errand boy. I'm going back. The fuck you say? You're a lucky son of a bitch, I'd mess you up, but then I wouldn't get paid. Now shut your fucking face and pay attention when your betters are talking. You've got a choice to make. It's easy. You can either use the detonator to blow this metal monstrosity to kingdom come, or you can use the other thingy to upgrade your PDA. That will improve the functionality of every scanner in the network. Why do I have to choose? Don't know. Don't care. I did my fucking job. Now you do yours. Co je to za chlápka? Who the hell are you supposed to be? I'm a man on a job, that's all. Yeah? That's all you need to know, friendo. Last piece of advice. This guy is crazy loco, sure. But there's always some kind of reason behind what he's doing. So, ask yourself, why would he want you to make this choice? Zničit radar Duga? Nebo... Počkej. Pobavíme šílenýho Magora. Krom toho, Tatiana by ho určitě ráda viděla jít k zemi. Jeho zničení mi přijde unáhlené, vše, co mi může pomoci najít Tatianu, bych měl zachovat. Jo, já jdu po Tatianě, takže já si vylepším PDAčko, radši, než abych to nechal vybuchnout. Proč nemůžu udělat obojí? What the fuck? What does it do? Vylepšené oblasti skenování. Naučen nový perk? To nechci. To není v dovednostech. Já mám nějaký dovednostní body, jo. Dva. Nice. Takže teď to bude fungovat líp. A da... What the fuck? No. Jako nám se podařilo dodělat quest, ale ty vole, jak to teďka vidí na obrovskou vzdálenost všechny věci, tak to je kruto přísný. To jsem rád, že jsem si ten udělal ten, ale mi teda přes 4. Předpokládám, že jdeme domů. Protože my si máme hotovou. Memento minulosti. No je. Not bad. Not bad. Nazbírali jsme nějaký surovinky, což je super. A já furt, ježíš, já furt zapomínám na to, že si tady dá vyrobit nějaký ten stolek, na kterým pak děláte ty paklíče.
jsem neměl jít domů, já jsem to měl vyzkoušet. Já si teďka ty suroviny, co mám u sebe, nechám u sebe, nebudu je odevzdávat doma do skříně, protože nevím, co budu potřebovat na ty paklíče, ale chci to vyzkoušet. Takže... přejít k rozdělování potravin. Dáme normální. Společník radiační zabezpečení se základně je nízká, mírně snižuje zdraví a psychiku tvých společníků. Na základně je málo energie. Blikající světlo má negativní vliv na psychiku tvých společníků. Ojajajaj, takže já dám příděly normální. Tak. Takže dostane normální příděl, ale já se musím podívat na tuto. Na základně tady to funguje... nefunguje. Takže... energie, což znamená, že... vylepšení základny... zásoba energie... už to můžeme udělat i nějaký lepší věci, koukám. Že bychom udělali tady ten větší. Placenuli ho někde tady. Něco málo nám to sice vezme. Ale proč ne? Šup sem s ním. Takže energie máme a teď potřebujeme zabezpečení... kvalita ovzduší, radiační ochranu. Ale to můžeme dělat až v momentě, kdy vybudu nástroje černobylitem a odemkne tento předmět. Vybruji nástroje napájené černobylitem. Jo, takže... tohle? Yes, o sakra, ale to nám zase sebere pohodlí, ty vole. A další radiační zabezpečení. Ale já to musím udělat, tady tu blbost. Bez ní jsme v čudu. Bez ní jsme hodně... tak. Vybudujem. Což je jako super, ale teď máme minus 120 pohodlí života. Tak, a radiační zabezpečení, teď mi řekni. Jestli můžu něco z toho postavit. Tohle ne. Tohle jo, a dá mi to plus 160. Oh yes. To mi dá přesně to, co potřebuju. Tak. Postav to. Super. A teď pohodlí na základně musíme vyřešit. Kvalita ovzduší, zásoby energie, místa na spaní. Tak, to je místa na spaní, to ne... mhm, rozeber to. Já jsem to nechtěl totiž postavit. Tak. Chceme to... Igor v inventář pohodlí společníků, přesně tak. Nějaký další osvětlení bychom tu mohli dát. Dá se dát i na stěny? Nedá se dát i na stěny. Tak, mohli bychom ho tady někde placenout, protože tady je docela slušná tma. Tak. Tak, DD, elektronika, nábytek bych přidal nějaký, protože... já žádný nemůžu přidat, protože na to nic nemám, že jo. Už tady nějakou stoličku. Placenem tady dole. Vedle toho gauče. Že by se tu mohli jako koukat. Lidi na telku. A vyrovnáme to tak. Teď máme A-OK všechno teď momentálně. Super. Tím jsme vyrovnali všechno, co jsme potřebovali. Tak. Tady je výrobní stanoviště. A to je ale na zbraně, že jo. A mě zajímá, jestli je tu nějaký výrobní stanoviště. Igorův inventář. Výrobní nástroje. Úžasné stroje, výrobní produktů, různé užitečné předměty, kterým se zdá, že lze v zóně přeci jen přežít. Tohle je ono, ne? Wow, počkat. Lékárničky, alkohol, to nechci. Léčivá mast, chápu. Plynová maska, filtr do plynové masky, jakýkoliv předmět lze rozebrat na materiály. What the fuck?
Nazývat recyklaci v zakázané zóně na šetrnou životnímu prostředí je poněkud riskantní. Ale stejně je vhodné pro získání opětovného využití různých materiálů. Produkuje pak klíče. Yes. A černobylitový hořák. Tohle je taky něco, co budeme potřebovat na to, ale nemáme chemikálie. Ale máme tohle, takže to si tady teďka vyrobíme. Yes. Protože já chci... Nemám chemikálie. Fuck! Z chemikálí toho moc nezmůžu, no. To hodíme sem, máme hodně přídělu. Šupneme to tam, co je tohle vůbec? Více informací nezlepší ti náladu a vyléčí psychiku. Tak to šupneme sem, to u sebe teďka nepotřebuje, mně stačí to, co tady mám. Náboje, dobrý. Já si myslím, že je to pro tuhle epizodu všecko. V příští epizodě se vrhneme zase na nějakou další misi, nazbíráme už konečně chemikálie a začneme si vyrábět paklíče, ať se můžeme dostávat do těch různých míst. A musíme se dostat i k hořáku. A máme tu nějaký pointíky, který bychom mohli někam dát. Při střelbě z pistolí je přesnost velmi důležitá, ta právě se výrazně zlepšila. Efektivní plížení, nemůže se spojovat tiše, aby se nepřátel nevšimli, pohybuješ se, běháš i skáčeš mnohem tišeji. Tohle je něco, co bychom mohli. Perfektní plížení, ale na to se podíváme všecko až v další epizodě. Každopádně lidičky, doufám, že se vám tahle epizoda líbila, pokud ano, nezapomeňte hodit like, pokud chcete vidět další videa, které vychází na daily bázi, hoďte odběr, nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože ta se vždycky hodí, popustí to video i mě. Nezapomeňte se přidat na Discord, který máte v popisku videa, můžeme tam pokecat. A mě nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se u další epizody. Čau, čau!